Krásný den u dalšího ročníku podtáborového šachového soustředění, které směřujeme k 28. září, ale tentokrát svátek byl v sobotu, takže akce byla trojdenní, přičem v pátek se toho už moc nestihlo. Jak vidíte sami, za oknem už je tma. V sobotu dopoledne se hrál turnaj, ale tentokrát v bleskovém šachu, takže za dopoledne se stihlo všech 11. Kamera se pohybuje od 8. šachovnice přes 16. do takzvaných zadních pozic, kde hráli naši nejméně bodoví hráči. A za chvilku se dostaneme naopak k první šachovnici, kde hrál Vojtěch Mejzdík a Petr Souček o první místo. A samozřejmě se podíváme i na druhou, třetí šachovnici, kde hráli další favorité. Odpoledne se všichni účastníci, kterých bylo 84, rozdělili na několik skupinek, typicky podle věku, a hráli se naše tradiční sporty, tedy přihazovaná, fotbal, ring, koště, a pak nový sport, který už se tu a tam na našich videích ukázal, ale jenom jako taková oddychovka nebo taková zábava pro skupinku zapálených. Tak chvilenku zůstaneme na přejezdce. Ale už se nám tady u fotbalu zase přiblíží nějaká akce. A tady ze mnou jsou vedoucí a instruktoři a nějakcí další dospělí. U rinkoště jsme v této první iteraci měli trošku smůlu na to, že ringo docela padalo, že poměrně rychle půjdeme dále. Bránění je vymyšleno docela dobře. Hlavně to musí být bezdotykové bránění. A tady zkoušíme hrát tuto hru trošku vodotelně jako přihazku, tedy že míček se smí chytit a pak přihrát. O dvě iterace později sporty zůstávají, ale účastníci se mění. Už se tady nebudeme zdržovat příliš dlouho. V podstatě počkáme na bod, který padl zrovna teď. Takže pojďme se podívat na fotbal, jestli se nám tam něco děje zrovna. A zase zkusím počkat na jednu akci, která vypadá docela nadějně aktuálně. Ale nedaří se odkopat brány. Ale nakonec se to nějak zahrálo. Tak. Počasí nám trošku hrozilo, ale tady z těch mraků, které byly hodně těžké, tak nakonec nepršelo. A v podstatě až za tmy
spadlo prvních pár kapek. Někteří účastníci ale zůstávali uvnitř a věnovali se deskovým hrám. No a pojďme do večera, kdy byla v nabídce možnost vyzkoušet si virtuální realitu. Byl tu fotokoutek i s různými pomůckami, které se na fotky mohly přidat. Samozřejmě všude po táboře byly dále rozeseti skupinky, které hrály deskové hry. V druhém kole ukazuju. Promítal se i film pro další skupinku. A protože se použil dětský film nebo dětský animák, tak tady jsme našli spíše děti. Ale ještě se hrála FIFA na dvou PlayStationech, takže pavouk vyřazovací, 14 účastníků, jeden obraz šel na plátno, druhý obraz šel na monitor. V neděli byly velice zajímavé přednášky pro dospělé o kávě. Potom jsme nám dali přípravy, což je třeba tohle. A samozřejmě dvě šachové přednášky. Tam vlastně měl problém s pasem. Že ho tam nějak jako zatkli, kvůli tomu, že neměl správný doklady. Strávil několik měsíců ve vězení. A aby se jako udržel mentálně na tom dobře, tak prostě cvičil. Český podvodní, český on bako, českou mezinárodnost. A docela to prolítlo i médiama. Že vlastně ono většinou, když se píše o šachu, tak to není podle jako výsledků, ale kvůli nějakým podvodům nebo nějakým zajímavostem, takže Igor Rausis tak to prostal celkem Česko. No a na úplný závěr, protože bylo málo času do oběda, tak se zařadilo cosi, co by se dalo nazvat jako taneční fotbal. Což znamená, že uvidíte, že se tam pohybuje míč, vypadá to jako fotbal, ale hráči u toho měli reagovat na hudbu. No a tento závěr nechám ve zbytku bez komentáře a rozloučím se s vámi, popřeji vám krásný zbytek dne a snad zase někdy příště na naší akci na viděnou. Ondra! Ona mu podala, ona mu podala. Hej! Děkujeme rozhodčí! Thank you.